Já si myslím, že tenhle sbor, který tady máme, tak je sbor takových mírně pokročilejších, pěvecky pokročilejších dětí, takže můžeme si dovolit třeba zpívat i trošku náročnější repertoár, ale jak říkám, trošku. Já mám na Marielu krásné vzpomínky, protože my jsme tam v skutku začínali se sestrou jakoby tu naší pěveckou kariéru, kdy, když jsme byli doma, tak jsme chodili do Marieli tajně, jo, a tam jsme začínali zpívat. It's group of people has its own spirit. So I can appreciate that Mariela, choir Mariela's got a very good spirit of singing, of together, of being all together. That's important. Souvej se kapše, jemný bratře, pojď nám z rybníku, pomej se zkručila.